Vážení diváci, naším dalším respondentem je dnešní představitelka Madame Moribel, Feličita Prokešová. Ahoj, Feli. Ahoj. Tak, jak ses připravovala na tuhletu roli, kterou v podstatě zaskakuješ? Ano, no tak připravovala jsem se, tak díky bohu mám úžasné kolegy, takže mi všichni byli nápomocní. Musím vypíchnout kluky, kteří mi opravdu pomohli, jsou to kluci od nás z kampany Filip Brada a Vojtěch Řehák, kteří mě pomohli a říkali mi všechny ty ostatní role, abych ty repliky jejich, abych věděla, na co navazují a tak podobně. Takže jsem se musela naučit scénář, ale jelikož v tom představení sama účinkuji, jelikož hraju Nesarous, tak to má člověk tak nějak v uchu a má to naposlouchané. Jenom se musí podívat na záznam, musí si zažít to aranžmá na jevišti. Takže to jsem si projela v pátek před představením. Pak jsem si to se všema kolegama řekla, ten text, aby nebyli nervózní, protože je samozřejmě nová tvář na jevišti a hlavně i pro mě, abych já nebyla nervózní, ale je to radost, je to skvělé, užívám si to. My jsme si všimli, že při závěrečné děkovačce, když jsi přišla na scénu, tak nastal okamžitě standing ovation. Jak na tebe působí diváci? No tak to je samozřejmě krásný, to vám vždycky udělá radost v jakýkoliv situaci, ale musím říct, že to bylo určitě i tím, že kolegyně mě krásně vyzvali a vzali mě doprostřed vedle sebe a myslím, že na to tak trošku poukázali tím pádem, proto ty diváci poznali, že se děje něco mimořádného. Nicméně ta děkovačka je vždycky krásná, ale užít si to zase úplně z té druhé stránky, protože jsem stála na druhé straně, máte jiný kostým, vnímá to člověk zase úplně z jiného pohledu a je to příjemné. Tak, Feli, poslední otázka. Teď nás čeká 14 dní nucená pauza. Co tomu říkáš? No, jak to vyplníš, tu pauzu? No, nejsem z toho úplně nadšená, ale nicméně já doufám, že se zase brzo vrátíme na jeviště, protože, jak víme, divadlo je jedno z nejvíc bezpečných míst, což si myslím, že mnoho lidí neví a je to škoda, protože opravdu tady zkrátka nic nehrozí. Takže já doufám, že za těch 14 dní se tady zase uvidíme, ale já budu během těch 14 dní pečlivě zkoušet další roli v jiném muzikálu, takže já se nudit určitě nebudu. Budeme se moc těšit a děkujeme za rozhovor. Já děkuju.